Sestřičky obecně jsou strašně důležitý, bez nich bychom se úplně nehli a co se týče chirurgie, tak obzvlášť, protože sestřičky musí být do značné míry samostatné, takže jsou určitě obrovskou oporou našeho vlastně oddělení. Mně se práce zdravotní sestry vždycky líbila. Původně jsem teda nezdravotník a ke zdravotnictví jsem se dostala až, řekněme, v pozdějším věku. Už mě bylo nad 30. Sestřička Petra je velmi empatická, usměvavá, vždy je dobře naladěná, pracovitá, ochotná podpořit to oddělení. Ráno si převezmu směnu od noční sestřičky. Od 7 hodin k nám začínají přicházet lékaři, se kterými jedeme vizity a děláme převazy. Poté děláme předoperační přípravu pacientů. Následně si ze sálu přebíráme pacienty. Na práci na chirurgickém oddělení mě určitě nejvíc baví různorodost. Pokud přijímáme sestřičku nebo je sestřička, která má zájem o práci na chirurgickém oddělení, seznámíme ji s náplní práce, ukážeme jí rozpis služeb. Vedoucí sestřička toho daného oddělení ji přiřadí sestru školitelku, která ji provede vlastně adaptačním procesem. Já za ten rok, co tady jsem, už se teda nějak začínám orientovat, ale nikdy se mně nestalo, že by mě někdo odbyl s nějakým jakýmkoliv dotazem. Já se do práce těším, protože tím, že zatím nepracuji ve zdravotnictví tak dlouho, tak jsem ve fázi, kdy se neustále učím novým věcem a mám svoji práci ráda.